Fixace vysazeného stromu na novém stanovišti je nutná proto, aby se kořenový systém mohl vyvíjet do okolního prostoru bez přetrhávání kořínků. Nejčastěji využívaným systémem jsou kůly spojené příčkami, které fixují nejen oblast kořenového systému, ale chrání i celý kmen až po spodní okraj koruny. Pevná konstrukce ze 3 kůlů chrání kmínek ze všech stran. Fixace stromu ke kůlům probíhá pomocí bavlněných pásků připevněných k příčkám. Kůly jsou pevně zatlučené do země, aby stromu poskytovaly co nejvyšší míru stability. Ovšem systém tohoto pevného kotvení není jedinou možností. Využíváním nízkých kůlů v situacích, kde není potřeba chránit kmen, přináší kmínku větší flexibilitu a údajně motivuje kořínky k rychlejšímu rozrůstání. Při výsadbě obzvlášť velkých stromů a v situaci, kdy není žádoucí nadzemní kotvení, lze použít i systémy kotvení na bal. Ty jsou zcela skryté pod půdním povrchem a vyžadují pouze minimální úroveň následné údržby. Čím blíže umístíme kotvící prvky ke kmínku stromu, tím komplikovanější je uchránit ho před následným poškozením. Poškození kmínku v důsledku nedostatečné kontroly patří k nejhorším zanedbáním povýsadbové péče. Na lokalitách, zejména v periferiích obcí, je potřeba nezapomenout na ochranu proti okusu a ohryzu. I ta podléhá pravidelné kontrole, stejně jako systémy nadzemního kotvení. Dalším faktorem, který může poškodit kmen, je korní spála. Nejčastějším typem ochrany kmene proti tomuto faktoru je jeho obalení jemnou jutou. Alternativou jsou rákosové nebo bambusové rohože, případně nátěry kmene bílou barvou pro zvýšení jeho odrazivosti, albeda. Využívání dvousložkových nátěrů prodlužuje jejich trvanlivost. I tak je ovšem nutné počítat s limitovanou dobou životnosti. Velmi důležitá je ochrana báze kmene proti travním sekačkám a křovinořezům. Poškození v oblasti báze kmene mladého stromu mohou vytvářet predispozici k vývoji hniloby v této oblasti v dospělosti jedince. Všechny systémy nadzemního kotvení a ochrany kmene musí podléhat každoroční kontrole, a to nejlépe několikrát. Pouze tak lze předejít sekundárním poškození kmínků a ztráty vysazených stromů. Detailně se všemi zásadami povýsadbové péče můžete seznámit v metodické příručce Výsadba stromů, případně v textu evropského standardu. Dovolte tedy krátké shrnutí toho, co jsme si řekli v tomto videu. Zvolte odpovídající způsob fixace nově vysazeného stromku. Pokud stávající nevyhovuje, nahraďte ho. Důležitá je i ochrana kmene před korní spálou, kterou můžeme provádět buď pomocí juty, rohoží nebo nátěru. Funkční se udržuje po celou dobu povýsadbové péče. Ochrana kmene před mechanickým poškozením, ať už zvěří, provozem sekaček či automobilů, má zásadní význam.
Nejdůležitějším faktorem ochrany ovšem je průběžná kontrola všech nadzemních systémů, aby nedošlo k sekundárnímu poškozování kmínků nově vysazených stromů. Zorientovat se v zásadách povýsadbové péče by vám měla pomoci řada videí, kterou jsme pro vás připravili ve spolupráci s Ministerstvem životního prostředí České republiky.